25. srpna na Pražské Bulovce se narodil Mimčo. Jo, a to Mimčo jsem byla zrovna já. Takový retard s pár vlasama. Jinak po tomhletom videu jsem si dokázala, že neumím vůbec kreslit, takže mě za to omluvte. Po celý dětství jsem se bavila s Evčou a Alčou, což byly ségry, a prožili jsme svoje dětství úplně spolu. Bydleli ve stejném paneláku jako my a třeba tady mám příběh, když jsme šli lovit půlce. Daleko od nás byl takový rybníček a v tom něco plavalo. Nevěděli jsme, co to je, ale věděli jsme, že to chceme pěstovat a rozmnožovat. Vzali jsme to vždycky domů do krabičky a vždycky tak nějak nám to umřelo. Jo, docela jsme i u toho probračali pár hodin, ale pak jsme šli vždycky někam zahrabat. Jak jsem nejvíce trávila času s kamarádkami, tak jsem si nějak nevšímala, že rodiče se docela často doma hádali. A nakonec to dopadlo tak, že my jsme se s tátou odstěhovali a odstěhovali jsme se do Prčice, kde mám babičku. Jo, fakt to existuje, nedělám si srandu. Měli jsme tam postavený rodinný dům a byl zrovna ten čas, kdy začínalo druhé pololetí a já měla jít do nové školy. Byla jsem z toho strašně nešťastná, jak jsem musela odejít od těch mých kamarádek nejlepších a vůbec se mi tam chodit nechtělo, často jsem jenom simulovala a prostě jsem tam chodit nechtěla. Jednoho večera mi táta sdělil, že si našel přítelkyni a že bychom se eventuálně mohli za ní odstěhovat. V tu dobu jsem souhlasila a odstěhovali jsme se do třípatrového baráku, kde jsem měla pokoj až nahoře. Bylo to o prázdninách a já věděla, že v září mě čeká zase nová škola. A když to nastalo, tak to nastalo. Takže v září jsem nastoupila do šesté, no do pátý, prosím tebe Barboro, do pátý třídy a zjistila jsem, co si o mě kamarádky myslely a říkali, že si mysleli, že jsem fiflena, protože jak jsem se vystrojila do té školy, to byl horor, dámy a pánové, horor doslova. Zkusila jsem si spoustu nových koníčků, třeba hru na klávesy, což jsem provozovala 4 roky. Pak jsem zkusila dramatický kroužek, což mě provázelo tak nějak celou základku. Potom jsem zkusila balet, což mě taky nějak 3 roky bavilo. A i zpěv, což rok, ale stejně zpívat neumím. No a nakonec tu keramiku, což jsem dělala v té 5. třídě, takhle asi no. V tu dobu už jsem sledovala normálně YouTube, věděla jsem o tom a jako každý děcko prostě si to muselo zkusit. Nevím, proč jsem tam namalovala ten stativ, neměla jsem ho vůbec, a tak jsem si to pokládala na knížky, krabice, prostě co jsem našla. Ale nikdy jsem neměla odvahu to vydat, ani se nedivím. Pak jsem tak nějak tajně začala natáčet a zjistila jsem, že moje kamarádky ze třídy natáčejí taky. Tak jsme se spojili, že to teda pojedeme nějak spolu a že si budeme pomáhat. A po 2 letech ukecávání jsme se dostali konečně ke zlaté cestě. 30.5.2015 jsem vydala svoje nový první video a to bylo Rakousko, Německo, Švýcarsko, kam jsme jeli se školou. No a popravdě čekala jsem větší úspěch, jako nějakých 10 000 shlédnutí. No a nakonec jsem byla ráda za těch 5. Když jsem byla tak v 8. třídě, už jsem se silně rozmýšlela, co ze mě vlastně bude, jestli budu tam krotit ty děti v té školce, nebo že bude ze mě nějaká slavná herečka, nebo nějaká kosmetička. Časem jsem teda zjistila nakonec, že na damu jsem velký antitalent, že děti ve školce bych asi uškrtila a na kosmetičku to už nějak padlo úplně. No ale nakonec nevím, jak to vzniklo, jestli přes moji sestřenici nebo nějak tak, ale chtěla jsem být asistentem zubního technika. Zkouška byla z matiky, češtiny a talentovky. No, praktická zkouška, ta byla u mě horší, protože já malovat neumím, jak vidíte, a bylo to pro mě obtížnější. Ale dostala jsem se tam. Celou dobu jsem se snažila natáčet a přesně po roce jsem se provalila na české scéně díky Krámům. Jo, asi poprvé mám ráda Krámy. Děkuju, fakt, bez nich bych to nezvládla. No a po Krámech to byl nářez. 30.5.2016 jsme překonali hranici 1000 odběratelů, 9. listopadu hnedka 2016 10 000 odběratelů. Vydala jsem potom, jak nejít do školy, takže 14. prosince jsem měla 15 000 odběratelů.
A nakonec teď a nyní 4. března 2017 máme krásných 20 000 odběratelů, nemůžu tomu uvěřit, uronila jsem i slzečku, je to fakt krásný číslo. A tímto videem bych vám chtěla poděkovat, jste mou velkou oporou, podporou vším možným a budu se těšit u dalšího videa a doufám, že už to bude nějaká sketch, co? Tak jo, tak čia, u dalšího videa, kocouři.